Takže čaute lidi, já vás zdravím. Není to let's play, jen takový videjko první na přivítanou, jmenuji se Mixman.cz. Budu natáčet různých z Facebooku, z internetu normálně, i z normálních her, co mám na počítači, ale až budu mít grafickou kartu. Nesekundu teda. Tak zatím budeme hrát přes internet, budou i nějaký tutoriály na něco, nějakých programů a vrhneme se na tuhle hru. Je to z Facebooku, je to Texas Hold'em Ultimate Poker, je to od výrobců Zynga Poker, je to, můžete si, když se přihlásíte, můžete to hrát i na internetu. To, když najdu odkaz, tak vám to dám do popisu, ale přes Facebook vám nemůžu dát odkaz. To se přihlásíte a pak si to najdete v těch hrách, co tam máte. Texas Hold'em Ultimate Poker. Úplně, tak začneme. Mám 16 487 korun, žetonů a právě budeme pařit tady s lidma. Dáme join, přihlásíme se, kasi se mnou. Kdyby tady někdo byl, to je úplně na schvál. Tak si sedneme a chvíli počkáme. Jestli by někdo nepřišel, ale... Tak asi nikdo nepřijde, si myslím. No natáčím a nikdo tady není, no tak... Já zrovna s velkýma leva nechci hrát, protože oni jsou hrozně silní a hnedka by mě rozcupovali, a tady to taky. Yes, tak to je dobrý. Takže už jdeme hrát. Teda ještě si počkáme, než oni teďka dohrajou. A pak budeme hrát. Tyjo, ale to je dobrý. Jak jste si asi nevím, jestli jste si všimli, že mám level 5. Měl jsem už 71 000, co jsem vyhrál tady v tom lidský bonus a já musel jít zrovna na takový těžký a musel jsem tam dělat ty a vyhrál to nějaká ženská. Ty vole, nemohl z toho, tak jsem dostal ještě nějaký bonusy, ne? To jsem byl hrozně rád, protože jsem pak udělal těch 16 000 už je. Počkáme, nechci tady dávat, asi bych jenom to dávat pod částku. Asi se vám to trošku líbí, si myslím? Ne, si myslím. Jo. To všechno dáme. Tyjo, jestli to teďka, už tam ještě ty dvě karty, ne jednu. Dělejte, já jinak tady zemřu, jo, jak tady to nevydržím. Já to, pardon, jsem ještě nemoce, nevydržím. A oni to vyhráli. To já je nezabiju, mladík smrti ty vole. Já vás zabiju, vrátí. Bingo. Za vás lidi. Tam vložím. Lidi za vás. Ještě třeba o hodně.
to haju. Jože. No, hajík. Lidi, ještě jednou za vás. Jo, teďka mám šanci. Lidi, za vás. Za vás to dělám. Ne, já jsem na něco jiného. Tak teďka za vás budu. Lidi, jestli mě vzpomněte, tak se asi obesím. A to nebudu, a to bych nechtěl. Takže za vás lidi. Yes, za vás lidičky. Lidičky. Za vás musíme zapařit. Yes! Lidi jste nejlepší. Yes! A to myslím vážně. Thank you, thank you. Lidi, mám udělat za vás zase? Jo, asi jo. Bože, to dáte. Prosím. Ti to dáte. Já za vás myslím. Teďka se hraje docela volně. Yes! Lidi, já vás mám nejradši, já vás tak rád. Yes, já vás mám rád. Jo. Lidičky, jo. To už je po druhý, to jste mě pomohli, jo. Teďka to zkusím po druhý a jestli to nejde, tak asi tady hodím fatáme. Jo, když tak můžete pak do komentu napsat, jestli se vám to líbilo, jestli mám natáčet, jestli jsem srandovně, já nevím. Jo, to dám. Prosím lidi, to musím. Teďka se hraje o hodně. Teďka nevím. Já tady zemřu, bože můj. Za co trestáš, ať měl 200 já. Bože. Lidi, naposled jsem mluvím za vás a pak už budu hrát jako, už jako na všecko, bože, teďka, ne, tak to nemám v kapse. Nemám. Možná? Počkej. Teďka právě nevím. Ale vy tam dávají, tak asi ne. O 600! Nezvykám, že to nevyhraju. To není. Tyjo, tady. Já tady hodím nervy, tyjo. Nervy tady hodím. Nervy, teďka tam dám míň, asi 10. Když jak je 10:30. Lidi, za vás naposled. Kdyby tam dal ty úplně všecko, ten, jak má, ten, nevím, já ukážu na šipce. Yes! Lidi, jste nejlepší. Já jsem ani nekoukal na ty karty, jo. Yes, jo, já jsem nejlepší. Ale to kudy vám lidi? Já bych to nedal. A to si píšte, že bych to nedal. Hraje se o čistou stovku. Jo, ještě jsem vám chtěl něco říct, můžu pak tady na Facebooku natáčet společníků. To je taky hodně baví. Můžu někdy zahrát i s jiným kámošem. Jméno prozradím, jestli mi to dovolí, jinak ho neprozradím. Lidi, jo, lidi. Jo, lidi. Jo, lidičky, já vás lidičky,
Já chci, tyhle, co máš všecko volný, jako. Zbázím, my se to nedostanu. 30. Tam je 2. Seberem. Tak. Ty vole, to mě dostane k šílení. Lidi, za vás zase. To nedáme asi teďka pizzu na hlavu, za protože Antereo, nedal jsem to, když to říkám, on má, cože on, bože, zachránce. Bože. Lidi, teďka za vás zase, mi vždycky přinášíte někdy štěstí. No? Jo? Pardon, já nemám prachy, já jenom mám. Mám asi. Sakra, se já nekoukal na mě. Ne. Jo. Počkejte, to jsem nechtěl. Něco dám za vás lidi. Tak něco tam dej, co ty to máš nejvíc, ty jo. A někdy si to můžeme i zahrát tenhle poker s kámošem a toho taky nebudu říkat, jestli mi to teda dovolí. Vy mě dostanete na měření, tyjo. Jo, dostanete mě k měření, protože to nebude to. Všecka. Bacon. Já to nedám. Já to říkám, že to nedá. Ty volo. Je to, a já si ještě dám poslední kolo. Teďka si dám už poslední kolo a si to vypnu. Protože já nechci, aby to bylo nějak zdlouhavý ty videa. Jako u nějakých jo, ale to bylo všecko teďka. Teďka už naposled za vás. Teďka jsem za vás, takže lidi, loučí se s vámi Mixman a u dalšího dílu nevím, něco vymyslím. Když tak to napíšu ještě do tohohle videa, ale nevím. A tak čau. Čau. Teďka čau. Čau.